No a máme tady třetí díl, už poznáváte vedle mě moji, už dá se říct, stabilní redaktorku Jirku Brendla. Ahoj, já vás zdravím zase opět všechny u dalšího dílu. No, já jsem v tom předešlém díle udělal rozhovor, takový další rozhovor s naším kolegou tady z Litvy, takže naši diváci si opět mohli udělat větší obzor, jak to tady vlastně na Čekoupnu je. Jirko, co nás čeká teď? No já si myslím, že nás čekají další rozhovory, myslím si, že zajímavé rozhovory, dokonce se zeptáme vlastně hráčů, jak na tom jsou pozičně, jestli si polepšili, nepolepšili, takže uvidíme, jak to bude a za chvíli půjdeme do dalšího final stepu, se tomu říká, nebo další prostě už etapy, takže uvidíme a tam už se bude rozhodovat, kdo půjde dál a jsme na to hodně zvědaví. No tak jo, tak jdeme na to kolečko, jdeme. Tak jsme tady po třetí, zkusíme to po třetí, jestli paní Pospíšová na nás bude mít čas, má to hodně, je nás tady hodně, takže uvidíme, zeptáme se. Dobrý den, paní Pospíšová, chtěli jsme se zeptat, určitě ne, ale zkoušíme to po třetí, takže do třetice všeho dobrého. Jak to vůbec uchází se teď, kolik je tady lidí? Tu jako herní, alebo hráčů? Hráčů. 240, ani nevím. Takže 240 nebo 540? Tak vidíte to, povedlo se, je nás tady 260. No, teď tady máme dalšího hráče, je to kluk z Rakouska, docela sympatický, má české jméno, jmenuje se Manuel Kubálek, takže se ho zeptáme, jak se mu hrálo a jak si sedí. Ahoj Manuele, můžeme se zeptat na něco? Vypadá to, že má radost. Chtěl jsem se zeptat, jak si sedíš, kolikátej seš? Ano, vypadá to, že ví, na kolikátém je, vypadá to asi, že bude druhý. Máme tady dalšího reprezentanta, koukáme, že jsou kucí furt na počítači, takže se podíváme, možná budou vědět, jak jsou na tom. Po druhém dni, jsi tady dneska druhý den, jak se stojíš na tom? Kolikátej jsi? Čekrše, či šebnými, či sára, či rubači, či čára. Jo, tak to vypadá, že to, sledoval to hodně, myslím si, že má na to dneska vyhrát a má se tady fajn a už se těší na další rozhovor. Tak, tak máme tady, není to teda úplně 100% hráč, je to teda asi, teda vypadá to na nějakého fanouška, tak se ho zeptáme, jak se mu tady líbí. Excuse me, můžeme se zeptat? In English, ok, fine. Jenom anglicky? Yes. Jo, dobře, English, ok, fine. Tak já se zeptám, jak se vám tady líbí? Yes, everything okay, it's... Nice organization, nice public, nice players, everything okay. Tak je to výborný, je tady všechno nice, asi teda je to všechno v pořádku tady, takže líbí se mu tady moc, tak uvidíme, třeba si i zahraje. Chtěl jsem se zeptat, zahraješ si s náma? Yes. Takže asi tak, ne. Máme tady dalšího hráče, ani nevím odkud je, ale teďkon je fanoušek, zeptáme se ho, jestli fandí dobře. Ahoj, já jsem se chtěl zeptat, jak se ti fandí dneska? Koukám, že tady koukáš na svého kamaráda a hraje dobře? No understand in English. Říká, že jako hraje dobře, ale mohl by to zlepšit a prej neumí hrát jako anglicky nebo mluvit anglicky, takže jdeme dál. Zeptáme tady dalšího fanouška, velice dobrého z Polska, takže se budeme ptát, jak se má, jak se jí tady líbí a vůbec. Tak já bych se chtěl zeptat, jak se vám tady líbí? Nerozumím. Rozumí moc velice dobře, protože je z Polska a moc se jí tady líbí. Co kluci hrajou dobře? Yes. Vidíte to, nehrajou. Takže tak já jsem teď vystřídal Jirku Brendla, protože neovládá maďarštinu, ale já ji samozřejmě ovládám velmi dobře. Vedle mě je Lumi, Farkas Bučin Luminita, ona je z Rumunska, ale zároveň i z Maďarska. Jo, na pot. Tak a teď já se jí zeptám, jak se jí hrálo a jak je tady spokojená, jo? Lámo se něj, lámo se mi šetet, kak mi kšema děká bám na kelesen. Pesen, no jušok mi ten týr, tak. Říká, že je tady fajn atmosféra, že jí to tady jde a že teda očekává, že se dostane ještě na nějakou lepší pozici. Zkusím se zeptat ještě na to, jestli má ambice
když letos třeba se umístí dobře, to vylepšit i příští rok. Je to takový oříže. Moment, já se to musím srovnat, protože ta maďarština, všichni víme, že je velmi, velmi náročná. Romano. A nebo rumunsky. Romano. Tak jo. Nicolao Granto Cote Stantante Ri Patriate? Tak už nerozumí ani maďarsky, no, takže to je jedno. Ale my si ještě zaspíváme, protože třeba Lumi zná maďarskou lidovou písničku A zase. A zase. A zase. Tak jedeme. A zase, a zase, a kineko se me kik, a kineko se me kik. A teď. Lámos eněm, šetet kek, vek všem vaďok, aba mám na kelese. Tak jo, Lumi, díky, bylo asi super.